Ono to funguje úplně stejně. Je, že budu foukat jenom tohleto? Ono to stačí, běžte. To je nahoj. Vy to zničíte, víte, kolik to stojí, když se to mluví. Tak pro děti, ale... No? Kde to je? No to, foukněte. Kde je to? Můžu? Počkej. Ne, ne. Si to no tak, já budu střílet tohleto. Snad žertujete, ne? Ale bez jehly. Jehlu vám nedám. To se dejte mi to kompletní. Ale tady je někdo sadista, jo? Já si jednou frknu a jdeme od toho. Jste mi to dala s futrálem. Ne! Vy jste ale fakt nebezpečný. Tak poprosím neočkovat manželku. Ne, nebojte. To ti, jako a vás by vám by to nevadilo. Už tak nakonec. Já si takhle frknu, tak můžu fouknout, jo. Uhněte tam tady, flušu. Pořád. A teďko... Jenom puse. To nemusíte... Jenom puse, jo. To je jak na trumpetu teda. Jo.